Už? Můžeš. Nemůžeš mluvit právě. Takže vás vítám, paní a dámové, u dalšího tréninkového videa. Dneska máme 16. 17. Kolikátýho je? 3. To je jedno, prostě nějakého listopadu. A jdeme cvičit. Jdeme cvičit tady s drzým čertem. Čerte, pozdrav, aspoň ti tam máli. A dneska nás teda čekají prsa a ramena s tím, že v režii to bude mít opět tady ta buzna. Takže pojď, Míšo. Jsem rozhejbanej, jo. Ty tady zůstaví. Máme jim co teda? Tlaky. Všichni máte na své místa svoje místní na kvůle. Jsme velice tlaky. Jo, co bude místo? Ty to můžeš říct do mítku, vole. Ne, to nevadí. Ano, používáme ručníčky, aby lidi nenadávali. Čo? Byli jsme sprcáni od jednoho Slováka, proč nepoužíváme ručníky, vole. Protože se vás zateče po novíčku, tak je nepotřebujeme. Přesně, my se nepotíme. Jsme měli jet nohy, ale s Míšou jsem je cvičil asi před týdnem a furt ho bolilo. Takže jsme to posunuli na zítra. Takže dneska pojedem prsa s ramenama a zítra nohy. Což ono to nevadí, jako jo, když se to posune o jeden den, tak ono se jako nic neděje, jo. Jenom je to přijde strašně vtipný. My jsme před 5 dnama cvičili nohy a drzej čert mě řekne, hej, mě ještě bolí, dáme radši zítra, dneska dáme prsa. To bude rád, že vůbec dám bolí zítra. Ale jo, tak to je za taky pravda. Lidi tě donutili, vole, aby se cvičil. Aby jsi nebyl, vole, plážovkáč, vole. Ty vole, ale já nemám vůbec žádnou silu, vole. Tak to jsi neměl nikdy. A jak teda pojedem? Tak jsi ještě rozměrný, vole. Dobrý. Jseš první, řekni si, co, jak, proč. Čo tu dám, vole? Co? Vrbe, jak daleko vidí, vole. Co? To první ti se nemusím pomáhat. Dej si zdřímnout třeba už. A jdeme takový silový, jo, takže ti dám kvůli hodinu. Vždy jednou, ne? Co? Vždy jednou, ne? Nezdělej tu prdavu, že? Kolik máš? 8 dalých bodů. Ty jich týká pláš, půjdeš 10, to je Herkules. Zkusím to, vole. Kurva. Mám teďka nervy. Když nějaký pičoviny, tak vole, to jsou nejlepší tréninky.
Jaký člověk kvůli něčemu nasranej, tak to je, vole, berserker. Teď mám level tak 40, 45. Skrz vačí, jsem na to, ale papě, víš co? Papě? Papě. Hlavně já bych zbavila nedopadl, jak tady teplý. Ty čuráku, že právě... Cví čajču, daje, kecej, půl! Pravá je jenom jedna. Co? Že pravá je jenom... Mám ti čo říct tady lidem, jaký máš vztah, vole? Dobrej. Mám? Držu hubu, vole. Mám? Nebo já řeknu, co se dělo tady včera, vole. Ticho! Ticho! Dobře, tak já nebudu konkrétně. Pořubu! Roberto! Ne. Pořubu! Chci ještě přijde, když je schopný u toho kecat, no. Kolo, musíš jít, prosím vás, půjdu, nemám to nic. To kurva! Já jsi mi nasrál, vole! Jdem si novej, vole. No jako víš co, ale pravda je, že on, já nebudu konkrétně, ale že on je ostrašující případ. Vždycky, když si říkám, abych s babama nedopadl špatně, tak si vždycky říkám, abych nedopadl jak on. Zkusíme zase těch 10, uvidíme. Ale to není po každý, to je jenom tak 9 případů z 10. Tak to není po každý. Tak protože to máme takový adrenalin. To je vygumová, dostane adrenalin. Držu bu, vole. Hej, držu bu, vole, řeknu, co bylo včera, vole. Řekni včo, tak co, vole. Řekni, ne, to můžem. Pojď, přičíme, přičíme, bez pičovin. Já tam přijdu tady, vole. Pojď ty, siláku. Nech to. Kolik? 8 teď? 6, ne? 7. 8. 9. 10. Čili bohle, bohle se mi hra říct, no? Kamera, vole, to pak můžeš, podívat z záznamu. Čo, já jdem zase rychle moc, kurva. Musím dávat 20, když jsi říct, tak... Čak 8 až 10, tak teďka dáme dvě série po 8, mluvíme. Omlouvám se všem, dávám. Šukáš Lego. Ne, šukáš Lego.
Ale je v pohodě, je hodnej, je hodnej. To se musím. Tak, ozubáš se jak mumie. Co to máš za hudbu, kurva? No to, to ne, a tam ty dva žaludí. Dávají tu hudbu. Ale tam nějaký hardcore, čo? A dáme něco pořádno. Ne, piráty skrý tu hudbu. Dáme. No, s dosedem. Nějak to vymyslíme. Tak, aby Míša moc neplakal. Viděl jsi teďka Aleše Bejra na tom svagliftu, no. Jak se poval? Myšel jsem, že jsem očkal. Tak, pojď. Omlouvám se, omlouvám se, sakra. Tak pojď. Dělej, mačko. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Dělej. Pět. Ještě jeden, ještě jeden, ještě jeden. Hop, dělej. Super. Tak, jaký máme čas? 13, pohoda, tak to ještě stihneme. Ten benčík. Když jsem tady já ve fitku, tak hraje jenom Metallica. Nový album. Merda. Už mi hraje asi 4 dny tady to nový album, sice vyšlo dneska. Ale to nevadí, to nevadí. Tak co teda jeden čerte? Klasický? Čo? Tak co jdem, Mišo? Ještě jdete bez hlavy. Co? Ještě jednu kvůli nebo to? Jdeme bench. Klasický? Jo, 120. To je piča. Tak pojď naposled. Jdeme naposled, ještě je série. Čo? Kudy tréninkový plán. Já mám hrdel. Tam máš za teplou náušnicu, ty vole. Tohle nosili piráti nebo buzeranti. A nebo piráčtí buzeranti, ukážu. Tohle nosím od 4 let. Vole. A nedívej se mi do uši, máme špinavý. Tak pojď na to své, čup. Pojď, pojď. Chcete tady svou vytříbenou techniku. Napíkni si bench, napíkni si. Technika si to zahodnou, ale. Pěkně do hrudníku, bum, bum. Moje vysoký. Pak to dej o jedno níž, no přesně.
Hop. Kurva, dějte se na něj, jo. Kurva. Ty s tím hážeš, vole, jak... Kurva, kdyby to bylo, vole... Masterý. Pojď, Mišo. Jo. Co mám, tak se tam přijde, pokud jednu bočí. Atlas. Míšo, kurva, přestaň se flákat. Já jsem dostal po mé výsledku. Tak. Jsem Herakles, ne? Kurva, co otázky, vole, proč jde se? Ty seš slabý, kur. Pičo, tady znaš cvičení po ránu, vole. Bude cvičení po ránu, pičo, 11 hodin, vole. Já jsem, kurva, očistil vzoru, vole, dneska. Jo, vole. Chci jenom spát, vole, mám. Jo, fakt, ale ne. Psychika v piči prostě, skrz babi, už to je v chudě. Mám takovou smůlu na ty frndy, to je úplně neuvěřitelné. Si prostě nemůžu najít normální babu. Vždycky je v tom nějaký jaček, vždycky! Kam se zdeš, vole? Ježišmarja, to je spadik dneska, vole. Na pojebání. Dělej kulobrátku. A Míšo, nevím, jestli si to všiml, ale rostou ti vlasy na špatné straně hlavy, vole. Ne, vole, prdel. Dobrý, tak dáme v téhle části vydat poslední serku teďka a pak na to navážeme v druhé části. Pojď, mám tam 6 jako teďka, jo? Tak mi u třetího už pomož. Tak ne, na to serpeš na pivo. Nepiju. Nevím se na to žijím, protože s tím pivem, jo? Spiju vodku. Posledně zbenchoval ze 160 a teď nedáš ani 120. Samozřejmě to tím, že předtím jsem začal s benchem. Ne, začal trénink. To je tím, že... Si plnou vagy neobědomuje. Tím, že je ráno. Ne tím, že je ráno, ale když začnete trénink tlakama, 4 série s 50kama, je logicky, že pak nezvedete na bench 160. Ale zase ti, co tohle píšou, tak je jasný, že jsou buď trolové, anebo trotlové. Tak pojď, Míša, naposled, nebo dáme to tady ještě dvakrát. To už bude v druhé části videa. Tak pojď, vaginy, týdo. Předveď se. Hop. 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 Super. Pojď. Hop. Nevím. Hop. Pojď. Tak. To je tedy pro tuhle část videa vše.
následujícím videu se budete kurva moci podívat, jak ten bench dojedeme a pak ty prsa nějak dopumpujeme. A pak půjdeme ramena. Tak jo, takže se mějte a zase brzy na viděnou. Čau.